No to je super, že nejste z realitky. Já jsem dal před měsícem ten inzerát na Bazoš a furt samý realiťák. Volají od rána do večera a všichni to chtějí prodávat. Počkat fakt? Nemovitost je s někým i? Kurde, já toho Tonska zabiju. Tak nevadí, dneska ve 3. Naschle. Ty vole, kamu nevěříš? Na prohlídku konečně dorazí někdo normální. Vidíš, to prodáš. A není to zase nějaký realiťák, ty vole? Ne, přisáhl mi do telefonu, že není makléř. Říkal jsem mu, přísahej, nebo poletíš ze schodu. No dobré, Adam, tak hlavně jeď podle té osnovy, jak jsem ti říkal, jo? To dáš, čest. Dobrý den. Dobrý den, tohle je super byt Co to je za slovo? Po rekonstrukci. Tak snad mi ten byt ukážete, ne? Ten byt je fakt super. Tady jsem toho hodně zažil. Pářby za mladá, kamoš tady vypadnul z okna a tak. No a jak si tady jsou sousedí? No, nejhorší jsem byl tady vždycky a chodbu jsem nikdy moc nevytíral, odpadky za dveřma, však to znáte. Tak co, berete to, ne? Máte těch 5 milionů v keši, nebo mi to pošlete na účet? No podívejte, pane, já mám ještě další nabídky, takže já si to rozmyslím a ozvu se vám.